Podsta Františku Kmochovi, tak zní první letošní hudební akce konaná na Karlově náměstí. Městská hudba Františka Kmocha Kolín se ve čtvrtek podvečer 5. června představila se svým uměleckým vedoucím Miloslavem Budínem, dirigujícím zhruba 50 muzikantů. Před kolínskou radnicí zahrál orchestr i s přídavky celkem 17 skladeb. Kromě klasické dechové hudby zazněly skladby ze světa muzikálu, populární hudby, klasiky a filmové melodie. Tento koncert, jak byl nazvaný Podsta Františku Kmochovi, tak jsme vycházeli hlavně z repertoáru, který jsem aranžoval, anebo co máme v archivu od Františka Kmocha, skladby upravené i autorské. A pak jsem to chtěl obohatit o to, co jsme jako s úspěchem prezentovali na veřejnosti v minulých časech. No. Hudební program zpestřovaly mažoretkové skupiny Srdíčko a Kolíňáček. K vidění byly i mažoretky Základní umělecké školy Přelouč. Moderování koncertu se ujali starosta Michal Kašpar a místostarostka Iveta Mikšíková. V roli solových zpěváků se představili Johana Jeřábková a Václav Libich, kteří si zaspívali také duety. Jako závěrečnou skladbu uvedla městská hudba Františka Kmocha Kolín tradiční lidovou píseň Kolíne, Kolíne. Poté orchestr zahrál dva přídavky. Ondřej Hruška, Televize Kolín.